Tak jo, kontakt máme. Zdá se, že kamera funguje. Docela kvalitní obraz. Aby ne, je to kamera z Mars Roveru. Kde jsi k ní přišel? Milion babek za kameru, 10 za zámek. Pane bože, Sheldon už jde, to je ono. Co to sakra je? Já nevím. Hovoří doktor Sheldon Cooper, deník experimentu. Generátor červí díry, test 44. Test generátoru červí díry? Prvních 43 paralelních vesmíru, které jsem prověřil, bylo zcela prázdných. Nemám důvod se domnívat, že vesmír číslo 44 se bude lišit. Bože! Smutné! Sakra! Žere mi obličej! Žere mu obličej! Našel jsem vaši kameru a napíchnul vám signál. Měli byste se za sebe stydět. Sheldon, my se omlouváme. Jo, je nám to líto. Líto? Možná to asi nevíte, ale mám problémy se orientovat v určitých aspektech života. Jako pochopit sarkazmus, předstírat zájem o druhé, nemluvit o vlacích tolik, jak bych chtěl. Je to únavné. A tak proto si každý den zajdu na 20 minut do té místnosti a vypnu mozek a dělám to, co potřebuju, abych se dobil. Ale co tam teda vlastně děláš? A co je 43? To vás nemusí zajímat. Nezasloužíte si to. A nikdy se to nedozvíte. A já už vím, co dáváš do vaječného salátu.